Dobrý podvečer, vážení přátelé, ve studiu Beta, Sobodného rádia. Dnes máme opět skvělého hosta. Jako obvykle, po delší době je tady Ivan Kratochvíl. Ivánku, vítej, jsem rád, že se zase můžeme tady koukat do očí, protože je to vždycky lepší, když si povídáme s očí do očí, Určitě. než po nějaký technice. Takže vítej a přeju ti, jak se ti u mě zase líbí. Určitě se nebude líbit při krásný podvečer tobě i všem posluchačům rádia. Tak v první řadě, Ivane, jak se vyvíjí tvoje kauza? Jenom pro tvoji informaci, zítra, 28. <coughs> jsme byli pozváni, já jako obviněný, fyzická osoba, uh -huh. Sonja za obviněný spolek Svobodné rádio. Uh -huh k nahlédnutí do vyšetřovacího spisu. Bylo to jeden od desíti, des, jeden od jedenácti. Takže jsme se spojili s právníky, že z kanceláři, která nás zastupuje, a oni nám odpověděli, že to ani tam nemusíme, protože z tomu spisu stejně nerozumíme, takže my tam nejdeme, ale aspoň... Advokáta jste tam poslali. Advokáti tam jdou dva. Ano. No, tak to je pořád. Jo, protože dva advokáti, to už mi sdělili, že tam budou rovnou dva. Jak se to vyvíjí u tebe, prosím, tebe? No, u mě se to taky vyvíjí, protože uh, prošel jsem sexuologickou poradnou prohlídkou a výsledek ti řekl. Výsledek díky nahlédnutí do spisu mého, mým advokátem, tak vím. Takže pokud to někoho zajímá, tak se mi líbí krásné mladé holky nebo krásná mladá děvčata. A komu se nelíbí? A komu se nelíbí, no. Tak, LGBT. Jasně, <laughs> takže jsem heterosexuální a že jsem silně autoritativní, takže nevím, jestli je to nebo není, ale každopádně je pravda, že to vyšetření nebylo zrovna Příjemný, příjemný mm, a ani já jsem nebyl příjemný na pana doktora, protože pan doktor nebyl příjemný na mne. Mm. Jo, takže z ordinace jsem odcházel, teda s velmi smíšenými pocity, možná to byl důvod, proč mi tam poslali, nevím, ale jako měl jsem ho plný zuby. Já se ti nedivím, protože vím zase z jiných zdrojů, že tohle všechno je jenom s jedním účelem a to je zlomit toho člověka hmm. a mě to ta vyšetřovatelka Zlata víš, znáš taky osobně, hmm. že jo? No? Tak to mi dokonce řekla, že když se ke všemu přiznáte, tak nebudete ani mít záznam v trestním rejstříku, že jste byl trestán. A já říkám, jak víte, že budu odsouzen. <laughs> no a právník teda ten jí tam zase dal za uši, že jo? No, no. Takže takhle to chodí. Ta další věc, Prosím tebe, tobě zablokovali účty, už tě je pustili, už, máš, uh, už, můžeš ke svým penězům, nebo z čeho žiješ? Žiju z normálních peněz, jako chodím do práce, zahájil jsem tu to kariéru stavební. Nicméně, ano, po té, co zrušili banků, tak peníze, které já jsem měl u banky, tak ze zákona mi byly převedeny do komerční banky. A teď se bojím, abych to nezakřik, ale ten účet, který komerčka vytvořila proto, aby mi mohli převést ty peníze ze Sberbanky, ano. tak ten zatím musím zaklepat, chvála bohu, funguje. Takže mám účet a dostávám na něj peníze. No. Je to v podstatě, já nejsem právník, ale laický a logický řečeno, je to naprosto nesmyslné, když u nás máme v našem právním řádu, to je otázka, to mm -hmm. tak ještě široce se ptám, eh, zakotvenou prezumcím neviny. Je to součástí základní listiny práva a naší ústavy. To znamená, a teďka cituju, co tam je napsáno, že až do pravomocného odsouzení člověka, byť spáchal jakýkoliv trestný čin, musí být pohlíženo jako na nevinného. No, tak já jsem nevinný, který musí být v 10 hodin doma, musí se pravidelně, kromě toho, že mě chodí kontrolovat, že jsem v deset no. hodin večer Jak doma. Jak často tě chodí kontrolovat? Tě? Na mátkově. Hmm. Jo? Někdy přijdou třikrát do týdne, někdy přijdou jednou do týdne, pak si třeba dají dva týdny pauzu. Jo? Prostě dělej to tak, aby v tom nebyla žádná pravidelnost. A kromě toho, ještě musím já chodit na probační úřad, to znamená, že to je minimálně jeden den do měsíce, kdy já nemůžu do práce, protože musím jít na probační úřad, kde v podstatě se ukážu, usmějeme se na sebe, chodíte do práce, ano, chodím, no, dobře. No, tak změnilo se něco u vás, říkám ne, zatím ne. A to je všechno. Nicméně, já ten den už v podstatě do práce nejdu, protože moje práce spočívá v tom, že ráno naložím do svého auta Ukrajince, odvezu je na stavbu a večer je vezu zpátky. Jo, takže přes den jsi na stavbě? A, jsem a, a makám přes den s nima. Jo, takže, takže ty, to... podplukovník, což je vysoká vojenská funkce, hodnost, a, teda pardon, hodnost inženýr, ano. děláš zedníka? Nebo dělám pomocního zedníka, protože tu zedničinu neumím. Hmm, hmm, jo? Ty Ukrajinci jako zase na druhou stranu jsou fachmani, no, takže máme tam takovou tu dělbu práce, že já je přivezu na stavbu, jako český šéf, tam se převlíknu a tam jim podávám, přinesu, uklízím za nima, zametám a tak hmm, prostě. Hmm, no. Přines podej do růč. Já si, Ivane, co ty na to říkáš? Já si pamatuju po roce o 1977, uh -huh. 1977, aby to bylo úplně jasné, eh, jsme tady měli lidi, kteří ač vysokoškolský vzdělání, tak když měli velké štěstí, potažmo patřili k té dizidentské šlechtě, tak dostali zaměstnání v Kotelnách plynových, kotelnách, plynových kotelnách, kde seděli, četli si, psali si ty svý prohlášení a hm, nic nedělali. No a ti, kteří nepatřili k těm, tě, té šlechtě a nějakým způsobem se pro, pro, provinili, no tak ti dělali to, co se naskytlo. Třeba já jsem jezdil nákladním autem. Hm. A strašně jsme po 90. Ro, roce, já teda ne, protože já jsem Abych se ti přiznal, tak já jsem rád za těch 13 let u toho volantu. Já jsem poznal spoustu dobrých lidí, ale zeptám se tě, nepřipomíná ti to něco, co už tady dejaví, co už tady jednou bylo? Na rozdíl od těch lidí, který ty si teď jmenoval, kteří věděli, že určitě dostanou vejplatu, plus dostávali nějaký peníze bokem ze zahraničí no, jako podporu. Jaký? Tak já žádnou podporu ze zahraničí nedostávám, zaplatím pámbu za veškeré příjmy, které mám tady. Nicméně advokát není zrovna nejlevnější. To A nehledě na to, jako to deja je až, až zarážející, protože když se vemeš, byl jsem obviněný z terorismu, to už je roka půl. V podstatě ani nebyl uzavřený spis, takže nevím, co se děje. Už je to rok a půl, to je strašně dlouhá doba. Do toho mi bylo sděleno obvinění, co se týká ty tý pornografie. No a teď příští týden už jsem předvolán znova k paní Pálfijovým. Kdy, mi, kdy je důvodem moje trestná činnost, což může další být, nebo. Da, takže asi nevím, tak on, co, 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 co jsem zase provedl. Neudělal si trestnou činnou, činnost, že chodíš do práce? E, možná moje trestná činnost je, že chodím k tobě. I to je docela možný. Jo? Ano, nebo ano. já nevím, co tam může být, nebo jestli mi dají že jsem ve styku s mimozemštěnama, hmm. nebo já, já nevím prostě, co si mám hmm. představit pod tím, ale to se dovím ve středu. Otázka je, že když mi to sdělejí, jakým způsobem se ke, mnou, ke mně budou chovat, jestli opět provedou neopakovatelný úkon, to znamená, že že mi prošmejdej byt, hmm. Hmm. jestli potřebuju pravidelně v, nějakých, Ničit v v nějakých periodách mi prohlížet kvartír, jestli se tam něco nezměnilo. Ono se tam teda nic nezměnilo. A kam si schoval tu atomovou bombu? No... a co ji hledají. <laughs> Mně to totiž připadá, když hledají něco podobného. No, no asi jo, no já nevím. I když je pravda, vlastně to, to je, to, to si jako možná udeřil hřebíček na hlavičku, že to může být nedovolený ozbrojování. To, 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 by, to, by, jako k mé profesi i mohlo sedět. Že jo? To, by, to, by, se dalo dobře mediálně, mediálně využít. No, na druhou stranu obvinění z nedovoleného ozbrojování měl i náš společný, ale hlavně tvůj kamarád a, a, tady někdejší host, který se už nechce řekl bych vystavovat zase persekucím. No, no který měl doma perkusní revolvery a měl tam samozřejmě nějakou zásobu prachu a kulí a já jenom upozorňuji, že perkusní revolvery nepodléhají podle zbraňového zákona registraci nebo držení zbrojního průkazu od února 21 se musí nákup perkusního revolveru nebo perkusní zbraně hlásit na policií, ale je koupitelný bez, bez zbrojáku. Takže to není ob, neob, nepovolované ozbrojování a stejně ho z toho obvinili. Tak tady aspoň vidíme, a to je moje otázka, co na to říkáš. Prosím tebe, tady nás můžou v tomhletom státu obvinit z čehokoliv, i když nemají žádný zákonný důvod. Ono je to ještě horší, protože když se podíváš do trestního řádu, tak tam, tam je přímo napsáno, že státní zástupce má objektivně zvažovat u podezřelého důkazy pro, jestli, jestli pro, pro, pro stíhání, pro stíhání hmm. ale i důkazy ve prospěch toho no, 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 podezřelého. No, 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 Takže on má v podstatě povinnost už zvažovat, jestli vůbec zahájit, aby ten člověk nebyl zbytečně šikanován. No Dneska jsem viděl na Facebooku, že probíhal nějaký soud s nějakým aktivistou, já teda, abych se přiznal, ho neznám, uh -huh. jo, a který někdy něco asi napsal a probíhal soud. Je to jako za Heidrichiády nebo ještě za celou dobu protektorátu, něco podobného. A já jsem tam jiný, nějaký to natáčel, a tam oni záměrně asi vybrali nejmenší sál. Bylo to v Lovosicích, uh -huh. jenom proto, aby tam ta spousta těch lidí, kteří ho tam přišla podpořit, že nic neudělal, jen říká pravdu, stejně jako my, tak aby se tam nedostali. A největší sranda, kdyby to nebylo páčit. a to je, co se ptám, co na to, to říkáš, přišla tam nějaká strašně arrogantní, vošklivá, tlustá ženská zaměstnankyně, nějaká ta, ta taková, ta fická soudní, uh -huh. s kloboukem, a to byly lístky, a že ty lidi budou losovat, kdo se tam dostane, kteří stáli na té chodbě. Tohle to je... Místo, aby sou... když viděli, kolik je tam těch lidí, tak vzali větší soudní... Na, Tam říkal nějaký pan, na první patře máte veliký sál pro, pro veřejnost. No. Je tohle možný ve státě, který si pořád říká, že je demokratický? Ivane, co ty na to říkáš? Je otázka, jak kdo definuje tu demokracii. Tohle je věc, která už mi napadla několikrát, nicméně líbí se mi bomot, který pronesl to už bude pomalu 100 let zpátky, Josef Visserovič Stalin, když se ho zeptali západní novináři, co si myslí o demokracii, tak jim odpověděl, no já jsem si doteďka myslel, že demokracie je vláda lidů. Ale pan prezident Roosevelt mě vyvedl z omilu, že demokracie je vláda amerického lidu. Takže myslím si, že tím je řečeno všechno. No, amerikána. tak z Amerikána. Dál, abychom, nese, ne, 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 ne to, uh -huh. protože já jsem zvědav, co bude v našich spisech, do, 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 <t!! <t <t> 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 dovím se to od advokátu. Že jo, ty potom dej vědět, no, co já dám se, pak vědět, vědět uvidíš, že buď se ve středu ozvu a řeknu ti novinky, no, no, nebo no. se neozvu, protože mi odeberou telefon a já nevím, jaký to bude mít pokračování. Hmm. Jo. Já... Může to mít různé. Já už prostě jsem smířen s tím, že to může dopadnout tak i tak. Jo, takže... No tak mě upozornila paní vyšetřovatelka, policejní rada, podplukovník Zlata Pálfy, uh -huh. že mi hrozí 6 měsíců až 3 roky odnětí svobody. Uh -huh. A největší paradox je jenom za... Já jsem stíhán za to, obviněn, ne stíhán, už jsem obviněn za pořad o Katini, kde jsme uvedli materiály které se zřejmě dneska, když se otáčí Nelíbí, historie, nelíbějí nelíběj a neodejí do krámu. Takže já ty materiály samozřejmě mám k dispozici, z kterých jsme vycházeli. Jo, u tebe to je to samé, ale jak ty, tak já jsme podle paní paní pekary a pro pana, pana ministra vnitra, tak jsme proruský švábové, když přitom ani nedefinoval, co to vlastně ten proruský šváb je, protože z biologického hlediska nic takového neexistuje. Jo? No jasně, to je terminus technicus, který se dneska využívá na všechny, kteří uh, s obdivem neklečí a, a neklaní se americké vlajce. Ka každý, kdo tohle to nedělá, je proruský šváb, přestože ani nemusí říkat o Rusku cokoliv. Jo? A i ten, který nesouhlasí, a to dodal potom zase hmm. ministr vnitra, je pro ruský je i ten, který se veřejně vyjadřuje proti této vládě. No, to, to je demokraticky. To je demokraticky, ano. Hmm. Protože podle této vlády demokraticky je to, co říká tato vláda a všechno ostatní, a všechno ostatní je pro ruský. Ano. Aspoň to máme jednoduchý. No, Takže může, jsme, můžeme no. se v tom jednoduše orientovat. No. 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 Problém, problém tady těch, řekněme, lidí, kteří, kteří prostě vystupují tímhle tím způsobem, je v tom, že ono to funguje. Ono to chvíli funguje, to, protože tyhle lidi, nejenom oni, ale oni se snaží celé své okolí tlačit do toho, že prostě tahle bublina, kterou oni mají vytvořenou, názorovou, je jediná správná, a všichni prostě musíme tohle dodržovat. Problémem ve světě je to obecně, že tyhle ty bubliny se pohybují nejenom v bublinovém prostředí, ale v reálném prostředí. A ta bublina prostě, jak, jako ve vodě, bublina tu narazí na zeď, tam narazí na zeď. No a když si naběhne na větývku, která tu bublinu propíchne, tak bublina přestane existovat. Lásk jo? Plask. Takže jednoznačně můžeme říct, že z hlediska uplatnění principu pravděpodobnosti je na 99% prostě tyhle ty lidi nedopadnou dobře. Prostě si naběhnou někde na nějaký hrot nebo na nějakou stěnu. K tomu musí dojít, protože oni nerespektují reálný svět, reálné prostředí. A to jako, je to jenom otázka času. Jo? Já taky čekám něco, že tahle ta vláda je nejhorší vláda, ať se jim to líbí nebo nelíbí, já to tedy říkám furt, protože je úplně jedno, jestli jsem obviněný z Katyně, nebo jestli mě obviněný mm -hmm. ze něčeho jiného, tak já na ně peču, tak že v podstatě ten názor, který my se nebojíme říct, tak panuje mezi lidma. Ty seš taky mezi lidma, jak se, když se s lidma bavíš, jaké, jaký nálady jsou mezi lidmi z tvýho hledisku? Hlediska. Záleží, na co se ptáš. Jako samozřejmě lidi momentálně nejvíc řeší inflaci to, ta hejbe se všema lidma. To drahota, to je ta, Jak to, ty ceny jdou nahoru. Nicméně za, zatím pořád ještě jsou možnosti to nějak zvládat, tak, tak se to, nějak zvládá. To, že dneska ten plyn je na burzách, já nevím, 100, 200 krát tak drahý, jak byl loni, tak ještě se nepromítlo ano, se těm lidem do, na do, do, rodinných rozpočtů. Takže zatím ještě pořád každý se snaží řešit tu nejbližší, to, takže řeší dovolený, jestli na ní má nebo nemá. Řeší to, že to dobře, je drahota, leze všechno nahoru, ale pořád ještě je to v nějakých snesitelných lidských mezích. Ten pád, ta rána, ta přijde na podzim. Bohužel je to tak. A v zimě. A v zimě. A to se mezi lidma projeví. Co se, to je to, co se dotýká každého z nás. Tady, co jsme v téhle zemi, v téhle republice. Nicméně ty evropské věci, které se tam promítají, promítají se především z mainstreamu, protože ostatní zdroje jsou silně omezené. Ta blokáda internetu, která je provedena, je provedena velmi kvalitně, jako z profesionálního hlediska. Takže čímž teď se mi vybavilo, jako když se takhle dokážu zablokovat uh, ruský nebo takzvaně pro ruský weby, nechápu, proč existuje ještě pornografie, ta zakázaná na internetu, protože jako... To tam je. Ty, no ta tam je, ale tyhle ty, lety, ty, lety, ty lety jako zablokovat můžem hmm. a tyhle lety zablokovat nemůžem. No protože jo, je to pornografie nikomu nevadí. To se dá pro... použít, ano. Jo, <laughs> proč a se dá použít. No ale e, lidi, kteří se koukají na pornografii, tak se nesledují zakázané weby anebo proruské weby, který platí Putin, což je taky taková krávovina, to torčení. Ale já ti řeknu, co říkáš na tohle? Já jsem v sobotu byl mezi známejma a bavili jsme se o tom taky, a oni říkali, že mezi lidma je to přesně jako v roce 88, a ještě horší. 88. V 88. roce, a to víme oba dva, <coughs> tak ty jsi byl v armádě, tam to bylo možná trochu specifický, ale já jsem byl normálně dělník, řidič. A tam lidi nadávali na ten režim úplně otevřeně. Ať hospodě, když jsme byli na obědě, někde na, hmm. na to, nebo mezi sebou, úplně otevřeně už se nadávalo na režim. A ten režim rezignoval na to, aby ty lidi zavíral. Teď jsem se dozvěděl, že když jsou lidi spolu, tak únit nadávají na tenhle ten režim s jedním rozdílem. Zatím se ještě bojí na to o tom mluvit na veřejnosti, protože na rozdíl od toho minulého režimu tady hrozí daleko horší sankce, a to je ztráta zaměstnání. Ano. Co ty na tohle to, to říkáš? Ztráta zaměstnání je obrovský kláček, který tady prostě je. Na jednu stranu se plácejí obrovské peníze lidem, kteří buď to nepotřebují, nebo si je můžou zabezpečit jinak, ale lidi, kteří jsou naši, kteří jsou tady voce, oce, nemají kam odejít, tak prostě na, na ty se v proměnu tím kašle. A, a je tohle jedna z možností, jak je perzakovat. Plus teda bankovní účty hmm. a další tě, ty věci, které jsem si já prožil na vlastní kůži, takže Ti... Na to zlikvidovat původní obyvatelstvo tohoto toho státu, český národ, je v tento režim velice efektivní. Ono to není jenom o českém národu, ono to je o likvidaci Evropy jako takové, původního obyvatelstva. Jo? to, je to možný, Já na to koukám ze svého hlediska, já nesmím opustit tuto krajinu. No, tak čteš vidíš, vidíš. No, půj... já hlavně vidím na vlastní oči, co se tady děje. Mm. Jo. Já jsem si kdysi četl, protože se zajímám o, to, o tu historii, tak ruský státník Klausewitz, von Klausewitz, prohlásil, uh -huh. že Rusko nelze vojensky porazit, jenom pokud by se porazilo samo navzájem, že by tam byla nějaká válka Rusů proti Rusům. Ano, to je to, co probíhá. Já se zeptám, Ivane, já, protože ať se na mě někdo zhněvá nebo nehněvá, ale já když jsem v 90. roce nebo v 92. roce do firmy, kterou jsem měl, tak jsem přijímal ukrajinského kluka Vadima jako automechanika, tak jsem se s ním bavil rusky. Uh -huh. On pocházel z nějaké vesnice, říká, že je to asi 150 km od Kieva. A tak jsem se ho ptal, jestli mluví ukrajinsky a on říkal, že tam nikdo u nich nemluví. Mluvil klasicky rusky. Takže já pořád mám zafixováno, že Ukrajinci jsou Rusové, protože přeci Rusko vzniklo po kijevské Rusy. Jak to vidíš ty? Nejsou, není to válka Rusů proti Rusům? Je to válka Rusů proti Rusům? To je strašné. Z hlediska globálního. Z hlediska globálního vývoje, historie a to, tak jsme v podstatě měli tady na tom teritoriu Impérium britské, Impérium ruské, Impérium rakousko-uherské a německé mostnářství, které se hnalo k, k rozvoji, které se snažilo expandovat. Francouzské Impérium skončilo výletem Napoleona do Ruska. Ano. Do té doby Francie sice zůstává, má imperiální choutky, nicméně jejich síla byla z hlediska globálního potlačena natolik, že jako v té první lize už ne, nikdy hrát nebude. Ano, ano, ano. Opustil velmocenskou pozici. Tak. Tenhle stav, který tady byl zhruba 200-300 let zpátky, byl vyřešen první světovou válkou, díky ní se britské impérium zbavilo Německa, zbavilo se Rakouska, Oherska a chtělo se zbavit Ruska. Rusko bylo absolutně před rozpadem. Přestože tam byly rodinné vazby, tak nechali popravit cara prostřednictvím trockistů, pak se to hodilo na ruskou revoluci. To dneska už je spousta vědeckých prací na toto téma, takže proto to říkám jenom jako informaci. Já jenom dodám, promiň, Tady jsem četl nějaké takové ty fantasmagorie, že v podstatě ta rodina nebyla vyvražděná já nevím, co ještě. Já jsem čet nedávno vydali, vydali antropologové, kteří zkoumali ostatky té carské uh -huh. rodiny, zkoumali DNA a pro je podle příbuzenství zjistili, že skutečně tam byla zavražděná, ona byla zavražděna. Celá ta carská rodina, jo. No. všichni, takže nepřežil nikdo. Takže takové ty, takové ty fantasmagorie, že někdo žil a já nevím, že to, že se zachránil ten kluk, není to pravda, no. byli tam všichni povraždění. Takže se to řešilo, byla to v podstatě britská akce. Jo. Britové byli z pozadí. Britové umějí fantastickým způsobem válčit, jak se říká, z druhé řady. Vždycky si tam najdou přes někoho, někoho, přes ano, někoho, ano, někoho ano, najdou. Tehle ten Brit, britský vliv je i v současném konfliktu, který dneska v Rusku je, protože celý to ukrajinsko-ruské vojenské šílenství, když to řekneme takhle, není nic jiného než v plán, který je realizován dneska v současných podmínkách. A tak si. Praxi. Proč jsou tam ty, proč říkám, že je tam ten vliv? Protože Velká Británie v podstatě po druhé světové válce, <hým> přestože to tak nevypadá na první pohled, ona ovládla díky Fedu, který Fed je totiž soukromá společnost, která ovládá centrální banky Spojených států a všech jejich kolonií, takže v podstatě jsme všichni pod řízením Velké Británie. Což do je trošku nívajší, tak zjistí, že ve zprávách máme po, pomalu víckrát britskou královnu než uh, dějiny našich prezidentů a naše dějiny, nemluvím o našich královských rodech. Ty v televizi neuvidíte, ale britská královna je tam minimálně. Aby a královská to to, rodina neustále. Tak. A... Jo, takže je, je jasné z těch, z těch viditelných kroků kdo tady vládne. Oni totiž taky tvrději, další moje otázka, trochu šířejí. Oni totiž tvrději lidi, kteří umějí si vyzobat informace uh -huh. vzhledem k tomu, tomu, Pax Americana, to znamená světového četníka, že tou vůči silou jsou američani, ale jednu věc. Ona ta Amerika, právě proto, že mi to připomíná tím Fedem, tak ona je řízená největšími finančníky světa, a tím jsou kdo? Rothschildové, ano. a to jsou kdo? Angličani sídlí v Londýně, to londýnské sídlo. A oni řídí Fed a celý Deep State, ano. který potom řídí tu Ameriku. Takže v podstatě, když si říkáš, že za vším jsou Britové, máš pravdu, za vším jsou Britové, a bylo to vidět. Co říkáš na to? Jak teď vyhodili Johnsona, on teda vládne, než bude novej, ale vyhodili ho proto, že on chtěl zatáhnout do přímé války Velkou Británii s Ruskem. No samozřejmě, to je, to je neodpustitelná chyba, protože Velká Británie, když se když došlo na přímé setkání s Ruskem, tak z toho vyšla hodně pošramocená. To chci zúraznit třeba Krymskou válku, kde Británie opravdu šla. Do, proti, horké války, do horké války ano, ano, ano. proti Rusku. A ten expediční sbor, francouzsko-britský, který se vylodil na Krymu, ta válka byla nechutná, teda z, z obou stran tam byly šílené ztráty. Tak nicméně Britové tam uh, přišli o své uh, nejelitnější rody. Tam se jim povedlo nechat si vyvraždit vlastně následníky svých vládnoucích elitních rodů. No, ty, ty, ano, ano. Jo, proto byla ta, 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 ta rychle, lehká brigáda, která se skládala právě z těchto těch extra mm -hmm. urozenců. Ano. Takže se to potom projevilo na celém tom vládnutí v Velké Británie jako takový, takže oni jsou dneska opatrnější v tomhle tom směru. Jsi mi připomněl Krymskou válku, já se kolikrát musím smát, protože to bylo za Kateřiny Veliké, ta válka v krimská. Ne, tam byl její generál kníže Potěmkin, který tam tu válku v Horsatě vyhrál a aby ukázal těm nepřátelům, jak je na tom samoděržavý dobře, tak začal dělat ty kulisy. Proto se říkají, poděmky nový vesnice, je to opravdu nechal stavět. Ono opravdu nechal stavět, protože tenkrát. Po celém břehu a tohleto, ale mám takový dojem, že on to byl, který, který tam byl jako vojevůdce. Jo. To, bylo, to, to bylo před volkou. To bylo. F, f, ne, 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 krimská válka. Já se, možná je se pletu, jo, ale ta byla později. Od Kateřiny? Ne, nebylo. Protože Krim, a to vím, že jsem si to zjišťoval, Krim byl výsostně ruské území od Kateřiny, panování Kateřiny ono, II., protože ji dobil kníže Potěmkin. Ho dobil. No, ne, nedobil, tam byla dohoda s krymskými Tatarama. Ale ne, nežešme mm, ruskou mm, historii, vraťme mm. se k, k, současnosti. Já jenom, že prostě Británie, když si naběhla na vidli, tak si to pamatovala. Jo? Takže mm. oni, oni proto ten Johnson to. Nicméně mu zachraňuje reputaci, to teď vím od svých spolupracovníků, ukrajinských. že Na Ukrajině je obrovský halo momentálně, protože Johnson nevím, jestli dostal nebo mu bylo jenom nabídnuto ukrajinské občanství. Taky jsem četl. A to ukrajinský mainstream je plný toho, že by Johnson měl dělat premiéra tak mi to... Ukrajiny. Ukrajiny. Takže mi to Ukrajinci jako s velkou slávou oznámili, tak jsem se začal chechtat, říkám, jako vy si umíte vybrat, než si vemete Sarkašviliho, který... Gruzínec. Gruzínec, který rozkousal vlastní dů, kravatu. A teď, teď si tam zase nadspěte Johnsona, jako to je prostě, to už je to poslední, co vám bývá. Já ale, jsem ale, čet Ivane, jestli to čet, nevím, že Johnson má zálusk, Protože Jensovi Stoltenbergovi končí, končí mandát ano, ano, že, že a Johnson by ho, by ho nahradil. Jinak, kdyby se stal premiérem Ukrajiny, tak by měla Ukrajina dva premiéry. Vždyť no, tam už mám Fialu. <laughs> Fiala, jak jsem se dozvěděl, z internetových zdrojů je premiérem Česko-Ukrajinské republiky. To je prej něco jiného. Aha, maたい. jo, a ta zkratka je ČUR. Ano. Co jsme teda my? Ano. No, nep -ne, nep -ne, nep -ne humoru. Ne, situace je vážná, ale on to občas toho humoru musí být trochu, protože jinak bychom to nevydrželi psychicky. Ivane, já od mládí nenávidím válku. Mhm. Uh -huh. Já jsem, abych se ti přiznal, tak já jsem v 90. roce u nás ve městě strašlivě bojoval o to, aby se ze dvou kasáren, který tam měla armáda, aby se ty jedny a kasárna na území města, aby se jim sebrala, protože to byly kasárna ještě od Marie Terezie, byly tam jezdci, byly to stáje a tak dále že by to tam z toho byla jako dobrá průmyslová zóna s parkováním, všechno. A tehdy jsem se strašlivě hádal s generálem Sobolčíkem, mm -hmm. který velel tehdy těm logistům, co tam byli. A nakonec to dopadlo tak, že on požádal, abych se těch služek za město nezúčastňoval, protože se mnou není řeč. Ale zeptám se tě jinak. Jako, jako vojáka, proto říkám, nemám rád, nemám rád války. Je vůbec naděje, že už se na té Ukrajině přestanou zabíjet lidi? Zájemně, zá, říkám záměrně, neříkám jací, lidé, děti, staří lidé, ženský, mladí kluci. Myslíš si, že je šance, že by se tam nějakým způsobem už přestal zabíjet? To je něco hrozného v 21. století v Evropě. Se zabíjejí lidi. Já už jsem byl špatnej z Jugoslávie. Lidi se zabíjet budou. Dokud člověk bude člověkem a bude mít ty chyby, který má, tak bude docházet k tomu, že se budou lidé navzájem zabíjet. Ono to zabít můžeš různým způsobem. Zabít můžeš tím, že vytáhneš nůž do někoho ho vrazíš nebo použiješ pistoli nebo něco prostě nějaký ná. To jsou způsoby zabíjení, které jsou, řekněme, lidský. Pochopitelný jsme schopni si s nima nějakým způsobem vyrovnat. Pak jsou způsoby zabíjení, které takzvaně nejsou vidět. To jsou ty způsoby, kdy začneš vytvářet podmínky životní takové, že ty lidi prostě nebudou schopni žít. Nepřežijí. Nepřežijí hmm, prostě. Hmm, hmm. Jo? Nedáš jim najíst. Zimě je necháš venku na mrazu. Naopak, když je horko, tak jim neposkytneš stín. A lidi začne... Zamezíš přísun vody. Zato, zamezíš přísun vozy. Jo? Vody, vody. Pardon. Ano, ano. Jo? To jsou všechno způsoby, jak můžeš někoho zabít hmm, a. Přitom tě okolí ani neobviní, že si vlastně ty, ty lidi zabil. Jsme v rozvinutější společnosti, tyhle ty způsoby jsou dneska sofistikovanější, takže tak jak si lidi k sobě pustí druhého, tak se dá využít takzvané lidské důvěřivosti. Komu člověk nejvíce věří ve svém životě? Jako dítě je důvěřivý vůči každému, nejvíc věří samozřejmě lidem, které vidí den to zná svým rodičům. Ano? Ano. Může, dítě, může, rodič zabít své dítě? umyslně může, ale to udělá málo kdo. Může ho zabít neumyslně? Může, ale způsobí to spousta to. Teď jde jenom o to, jakým způsobem toho člověka zblbnout, aby třeba to dítě zabil. Když už se bavíme o těch. těch a nebo někoho nebo jiného. A pak se ještě další, v podstatě nevystopovatelný, nevystopovatelná příčina zabíjení. A to je o něch 40 nebo 60 biologických laboratoří na území Ukrajiny uhum. a stovky dalších jsou vybudovány v prstenci kolem, kolem Ruské federace, a kde se třeba na té Ukrajině se dělali, a teďka zase jsme, nebo jsem tady dezinformátor, protože používám fakta, která jsem se dozvěděl z té ruské strany, protože to je veřejně dostupné. Ano. Že se tam dělali pokusy a přiznala to, prosím, Nancy Pelosiová a přiznala to Viktorie Nulendová, ta to přiznala dokonce, to je nějaká asistentka státního sekretáře, ministra zahraničí, závodně, nebo co to je, tak to přiznala v kongresu pod přísahou. Ano, že američani tam financovali biologické laboratoře a z těch, co nestačili zničit a našli to tam, tak se tam dělali pokusy o naroubování třeba antraxu na virus covidu. To kdyby vypustili, No, tak to je. Pokud by se jim to povedlo a vy, vypustili by to ven, tak je, to je. By lidi. To je zbraň soudné hodné. Ano, zbraň no? soudné, přesně, ano, krásně řečeno, zbraň soudné hodné. Takže tohle to jsou pokusy, které jsou v podstatě proti přírodě, hmm, můžeme a... říct proti Bohu, když Boha budeme definovat jako soubor opatření, který řídí uh, přírodu a děje na planetě Zemi tak protože veškerý ty mechanismy, které tady jsou, včetně kontrolních a zpětnovazebních systémů, které tady prostě fungují, tak je to proti ním. Tady se někdo snaží, prostě pokouší se, jak se říká, pána Boha takovým způsobem, že on bude reagovat. Samozřejmě tyhle ty různé zpětnovazební smyčky, které my neznáme, ale jsou přítomny, tak budou nějakým způsobem reagovat. Jo? Třeba tím, že přijdou záplavy třeba tím, že ano, třetina lidstva vymře, ale na druhou stranu ta, ty, co přežijí, tak najednou budou imunní proti já nevím čemu jo, a vrátí se to zpátky, protože ta příroda má v sobě zabudovány mechanizmy, které nám umožní přežít, protože jinak už bychom tady dávno nebyli přes ty různé katastrofy, které tady jsou. Takže, ale máš pravdu, že prostě ten počátek, ten to by v podstatě bylo něco jako třicetiletá válka, kdy vymřela třetina Evropy. Ano. ano. Jo? Já se to uvím, ale jinak máš pravdu, protože křesťansk, židovsko křesťanská kultura, kterou my jsme součástí, civilizace, ano. tak je založená v podstatě na základních zákonech Morálních, lidských, a to je na desateru. Ať jsme věřící nebo nejsme věřící, tak všichni toto desatero musíme vyznávat, protože to jsou normy slušného lidského chování. Ano, to jsou popsané normy, které nám umožní v tom prostředí, které je tady vytvořeno, normálně žít. Pokud je porušíme, tak porušujeme nějaké mechanizmy, které prostě sepnou ob nějaké obrané mechanizmy proti tomu, kdo tohle to porušuje. Ne, a jo? Ano, a to je pravda. Řeknu ti příklad. Právě protože se zabývám tou historií, dělám to už 8 let cykly. Před největší kataklizmata, zatím největší armagedony byly obě dvě světové války. Před první světovou válkou byla naprosto pokleslá morálka, která byla čím vyšší vrstva, tím pokleslejší. A přišlo potom to kataklizma, první světová válka, která byla příště při, horší, byla pro vojáky než ta druhá. A po té válce se prostředí ozdravělo. Najednou přirozeně, aniž by to někdo nařizoval, samotní ty lidi, a to ve všech sociálních vrstvách, byli jaksi mravnější, morálnější. Začali se, kovat, jinak, Začali se kovat jako lidi, protože přežili něco strašného. Před druhou světovou válkou to bylo totéž. Já teď nehovořím záměrně o politické situaci, já mluvím o morálce. Ivane, ty jsi člověk zkušený, který to taky ví. Všim si si, jak rapidně šla dolů od velké krize v 1930 dolů morálka, co se začalo dělat. Umí si představit, že by za Rakouska, Uherska mohla někde veřejně a byla oslavovaná tančící nahá žena? No to by, to by se církev zbláznila. Podívej se na Josephine Bakerovou. Jaká to byla celebrita. Uh -huh. Podívej se na Matahary. Před první válkou. To je to po té druhé válce, ta morálka, já to viděl na mých rodičích. Můj táta byl zarytý odpůrce komunistů, taky dostal kvůli tomu 15 let Jáchymová, ale v podsedil si jenom pět, pak ho pustili. Měl podrozumění zdraví, to teď je vedlejší, ale ten říkal jednu věc. Když bylo potřeba jít postavit družinu pro děti, aby já a můj mladší brácha jsme měli kam jít po škole, v akci Z, tak i ten můj táta, který komunismus jako takový neuznával, jako nenormální, jako protilý přírodní, tak tam chodil a pracoval tam po sobotách, po nedělích většinou, protože soboty se chodil práce, na výstavě ty školce. Nedostali jsme se, Ivane, znova, tak ten dlouhý úvod byl kvůli tomu, nedostali jsme se znova do toho Stádia, kdy ta morálka, mravnost, obyčejná lidská slušnost je zase ve psí. Hele, je to krásně vidět právě na té na Ukrajině, na, na tom vývoji, který probíhá tam, kde probíhá ta očista, kde probíhá to násilí, kde pro, kudy pro, prochází ta, ta fronta, protože... E ty zprávy jsou samozřejmě na internetu, jsou dostupné, je to k dispozici. Vem si třeba takový Cherson, to je město, který je z hlediska ruské historie velmi důležitý. V Khersonu... Já tam nikdy nebyl, takže nevím, nevím jak jo, vypadá. V Chersonu vznikla první Loděnice Černomorského loďstva. Mm, mm, jo? Mm, mm, mm. Dneska samozřejmě se vykřikuje, že, že je to ukrajinský území. Tam pr postavili první válečnou loď na, na, na Černý moři. Až, ano, až, na Černý až, až, potom, potom šli, až potom teprve šli do Sevastopolu. A v Chersonu, po té, co ho obsadila, spojenecká vojska Rusko-Lugansko-Doněcko, tak se tam vytvořila nová samozpráva. Vytvořila se samozřejmě z lidí, kteří tam byli, to znamená z nějakých místních elit. Mm, mm, mm. A ty lidi, kteří tam začali v uvozovkách vládnout v tom městě, tak tam začali zavádět ty pořádky, na které byli zvyklí z té Ukrajiny, která byla před Zelenským, před Porošenkem, jo, který prostě byla za Janku Nukoviče a tohle. A postavili tam krásný příklad e, ceny za ŽKH, e, to, což jsou komunální služby, to zná za bydlení, za teplo, a elektřinu, jo, za, za ty lety to, tak to se staví v jednotlivých oblastech, právě si, si, si určují tyhle ty lety místní e, měští, Nebo oni říkají, teda místní vlády, ale to je u nás, bychom řekli, že je to hejtman nebo prostě starosta. Jo, starosta. A postavili tam takové ceny, že je nemají ani v Rusku. Hmm. Tak lidi začali řvát, jako co je to za bordel, jo, že prostě na to nebudou mít, což je situace, do kterým my momentálně se ženeme, hmm. proto pro o tom mluvím. A z Moskvy přišel příkaz, že ano, že ty se musí stanovit tržně, že už tam nikdo nebude. Jako bránit. Nicméně zastropovali to tím, že nesmí být ceny na celé Ukrajině větší, než kolik je v Doněcku a v Lugansku. V tom Hersonu. V tom Hersonu. A nejenom pro Herson, ale platí to pro Záporoží a další prostě ty města a oblasti, které jsou dneska už pod, řekněme, ruskou zprávou. Jo? Takže teď je tam takhle to stanovené. Takže těm lidem, v tom okamžiku už se ty podmínky života už jenom tímhle administrativním opatřením, tím, co se tam, že se jim zlepšují, oproti mm, mm, tomu, jak se jim žilo předtím. Takže dobře, můžeme říct, že je to moskevská propaganda, když tam vidíš babičku, která žehná ruským tankům, jak projíždějí tohle, neže by to paní nedělala takových v obráceném gardu se taky dá udělat spousta, protože ta propaganda samozřejmě z jedné i z druhé strany je. Je, jistě, z každé válce, no. to, Ale ta podpora těch lidí je tam opravdu velká. Oni si dovolili dokonce už vypsat referenda v těle těch oblastech o tom, jestli chtějí být připojeni nebo chtějí být samostatní. Ano, já vím, já jsem to četl taky protože to tyhle ty oblasti hmm. jsou ruskojazyčné. Hmm. Hmm. Ten Levej břeh mě já pro já jsem to tady říkal několikrát, vždycky byl ruský. Prostě to bylo. To jsou etničtí rusové, To jsou ne? Etničtí rusové. To, tyhle ty lidi byli administrativně připojeni hmm. do okay, vnitřního ja. uspořádání, to, je to řekněme jako kdyby to bylo krajské uspořádání v, na, v našich podmínkách, tak je prostě Tuhle tu vesnici dáme do Karlovarského kraje, tuhle dáme do Plzeňského, mm, nazdar, mm. nikdo se nikoho neptal. Jo, Jestli se Karlovarák nebo Plzeňák, ono je to jedno, tenkrát to taky bylo jedno. Teď to není jedno, protože se tam samozřejmě provedla šílená ideologická eh, masáž. Mm. Takže tohle je to, co se tam děje. A když si vezmeme to, co je veřejně známo, co prohlásil ruský prezident Putin, že v podstatě do. Za dva a půl měsíce, to znamená, řekněme do listopadu, mají ruská vojska nařízeno zaujmout čáru Oděsa, Ježíši Kristu. No. Podměstří. Ne, až, až, až nahoru. Lidi mi pak řeknou. Já mi to hlavou vypadlo. Charkov, charko, myslím, že je to Charkov. Charko. Prostě je to půlka, mm -hmm. jo, je to kousek od Kieva, tak. Dneska mají obsazeno zhruba nějakých 25% území, takže by se dostali ruská vojska někam na 40% území Ukrajiny. Jde o to, že tohleto území je ale jednak to je to, odkud je pšenice a to je to území, kde je soustředěná většina průmyslu Ukrajiny. Takže to, co zbyde, ten zbytkový stát, v podstatě nebude schopen samostatného života. A když si k tomu ještě promítneme to, co Řekl v prosinci minulého roku, že chce, aby Evropa se dostala politicky do roku 1997, tak to znamená, že oni se nezastaví, oni opravdu dojdou až do toho. Takhle, kdyby to teda mělo platit, tak jak by na to dopadli, jak by dopadli Poláci, Slováci, my, e, protože Bulhaři a všechny postsocialistické státy toho, toho sovětského bloku, ano. že lidi si furt pletou sovětský svaz a Rusko. Oni si vůbec neuvědomujou, že v tom Rusku je dneska stejný kapitalismus jako tady u nás, je to uh -huh. stejný režim. Tak v 97. roce tyto státy nebyly součástí NATO. A to oni chtějí, ale jak by to teda udělali, protože to NATO se těch států e, nevzdá. A navíc, dneska jsem se před, jsem si dočetl na, myslím, že na novinkách, to psali, to, že... E, počítají s tím, že by tady v České republice bylo cirkulárně, to znamená obměnováno, zhruba 800 až 1200 zahraničních vojáků, především spojených států, ale ministrině války eh, Afročeška, abych byl, abych byl eh, korektní, ten... protože nesmí říct <hým> prohlásila ale nebudou se tady pro ně stavit základ. Tak oni budou bydlet asi někde bez toho. Asi jo. No, je pravda, že máme dost velké výcvikové prostory, které za plať pámbu zůstaly v majetku státu. Nikdo nestačil zprivatizovat. Takže... I americká armáda z Německa jezdila do našich výcvikových prostorů, když potřebovala se cvičovat vyšší vojenské celky. Máš na mysli Doupov, Libava? Mám na mysli Doupov a Libava a ještě no, Šikriste. No pak je tak mi v Čáslavě ještě, tam ne, je letiště. To, to je to je letiště, to je v pořádku, ale omlouvám se všem, který... No tak ještě tam je jedno. no. Ještě, ještě máme jedno tady dole. Brdy. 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 Děkuju, jsem si zvěděl. Mm, Jince. Brdy. Jin, jince. A, ano, a, ano. Já jsem si taky nemohl vzpomenout, nic si to nedělají. On přeci jenom teď se trošku odbočím, díky tomu, že jsem na čerstvém vzduchu, takže se mi ta hlava po tom úrazu rovná, hmm, ale nicméně hmm, cítím, tím, že občas mi vypadávají čísla a jména a to dost, dost, dost špatným způsobem. Takže předpokládám, že to je následek té dopravní nehody. Nic si z toho vyvánku nedělej. Já jsem žádnou dopravní nehodu s úrazem hlavy neměl a čísla jsem si nikdy nepamatoval a jména mi teďka v posledních letech vypadávají taky. Dřív jsem si pamatoval úplně všechno a teďka už přece jenom... Děkuji za psychickou podporu, teď no. jsem si už vzpomněl i na to město Charkov. Charkov, Charkov no. no. Ano, Charkov, ale to si říkal Charkov. Ano, ano. No, tak, si takže, na to vzpomněl, takže, na Charkov. Tak jsem si vzpomněl. Tak, takže, co chci ale zdůraznit. Uh, dneska tím, že už ty uh, vojska jsou dál, tak došlo k tomu, že dokonce na ruské straně byla sformována nikolajevsko oděská brigáda. Což brigáda není zrovna málo lidí. Kolik je to lidí? Podle toho. 12 tisíc? Od 5 tisíc nahoru. Jo. Takže to jsou lidi, kteří jsou tam odsaď ano. a za nějakých, z nějakých důvodů museli tam odsaď odejít a dneska se vrací. V podstatě je to ten princip, našeho prvního československého svobodovského sboru. Jo? Oni jdou vlastně domů, Domu. jdou osvobozovat své území od lidí, kteří tam nevládnou zrovna takovým způsobem, jak oni by si tak, Ivanku, si... Ivánku, já tě zastavím. Ty si tady máš připravený text. Ano. Já bych tě poprosil, aby si to přečetl, aby jsme to teďka zahráli, aby si to, co máš připravený, jo? a jenom řeknu, že tenhle ten text výňatek si poslechneme v ukázce ryze české nádherné muziky, od ryze českého skladatele. Tak. A já bych to posadil jako hádanku, protože jsme se dostali, si myslím, do stavu, ve kterém naši předkové byli zhruba nějakých 150-200 let zpátky. Takže my neřekneme ani na to dílo, ani, ani, ani toho, a na toho, a budeme rádi, když nám to řeknete. Tak. tak aby, aby ta slova byla jasná, protože z té ukázky to není úplně jednoznačný, tak já to nejřív přečku. Však nechce stane cokoliv to cítím v nejhlubší svých naděr hlouby. Můj drahý národ český neskoná, on. Pekla, hrůzy slavně, slavně překoná. Tak vážení přátelé, a teď ona ukázka. A můžete psát na telefonní číslo 731 727 nejenom odpověď na otázku, co to bylo za dílo a za autora, ale hlavně můžete psát otázky pro Ivana Kratochvíla a od čtvrt na devět i telefonovat přímo do vysílání. Takže teď ta slibovaná ukázka, a potom bude ta čtvrthodinová přestávka. Máme po přestávce a já, sice jsme začali o 10 vteřin dřív, ale to snad nevadí. Ještě jednou, Ivane, víte, já dobrý večer. Ještě jednou všem dobrý večer a doufám, hmm. že budete spokojeni s naším povídáním. Než dáme prostor vám, vážení přátelé, já tady mám na Ivana ještě jednu otázku. Ivane, vlastně dvě. Ta první se týká na tvojich odhad, jak dlouho, to jsme totiž zamluvili, jak dlouho bude trvat ještě to nesmyslné zabíjení? Já bych si přál, ať už to dopadne jak chce, aby už přestal se zabíjet. To nesmyslné zabíjení je veličina, která je dost špatně predikovatelná, protože ono už by dávno skončilo, kdyby se tam nervali zbraně z celé Evropy plus ze Spojených států. A Kanady. A Kanady, dobře. To bychom nezapomněli na britské domíny. Takže to už by dálno skončilo. Ono i ta operace začala tím, že v podstatě se objevili všude výsadkáři, kteří měli v podstatě v začátcích té operace dva hlavní úkoly. Za prvé obsadit strategická místa, to znamená všechny laboratoře, o kterých věděli, co tam a předpokládají, co tam je, takže to se muselo zabezpečit. Museli se zabezpečit jaderné elektrárny, které, byly, které jsou na tom území, aby náhodou někoho nenapadlo tam udělat takovou menší jadernou katastrofu. Že Černobyl si pamatujeme do dneška, co jsme ho prožili. Takže A ten hlavní politický důsledek, který měl být, bylo to, že přijde místo Zelenského právoplatný prezident, který byl vyštván násilným převratem Janukovič. Tento scénář se nerealizoval, nepovedl se realizovat, z různých důvodů, to si o tom budeme bavit za 20 let, teda my ale někdo v našich stopách tohle bude rozebírat za 20 let, až budou známy i podrobnosti, mm, proč se to nepovedlo. Druhá etapa byla, že ty výtkatkáři se stáhli, to znamená, pro ně šla normální pozemní vojska, aby je mohli stáhnout zpátky. <coughs> Tam taky ruská strana měla v podstatě při těch, měla největší ztráty. Mm, mm. Nicméně všechno špatné je k něčemu dobrý, protože díky těm ústupům došlo k situaci, kdy nějaké město bylo obsazeno ruskou armádou, to zná, tam se projevili ty lidi, kteří čekali, kdy rusové přijdou a když rusové odešli, tak se tam začle k nim, se tam vrátila kijevská vláda současná, tak se k tím začali chovat, řekněme, dost nelidsky a vyvrchlo je to v podstatě tou bučí. bučí. Jo, protože tam, co se týká Bučí, víme, že jeden den starosta řekl, že rusové odešly a, a, a všechno je v pořádku, a další den najednou tam byla spousta mrtvých. A no, a no, a no. Takže oni vědí, že pokud teď nějaké území obsadí, už ho nesmí opustit. Jo, proto taky ta operace postupuje krok za krokem, pomalu, nejsou to žádné velké manévrové boje, které by odpovídaly současnému vedení války, tak jak současná vojenská teorie o tom hovoří, jak by to mělo vypadat. Takže rusové válčí staromódně. Všechno převálcují s dělostřelectvem, občas si pomůžou po, po letectvem, a když prostě převoraj tu danou oblast, tak ji obsadí. Proto to jde tak pomalu. Nicméně při tom tempu, co je nasazeno, se dá předpokládat, pokud nedojde k nějakým zlomovým okamžikům, které pár zlomů se předpokládá, jeden zlom se předpokládá na podzim, že k němu dojde, tak v podstatě do Lvova by došly někdy na začátku 2-5. Hmm. Protože, 2 Jo, to, on máme dva, dva. Za tři roky? Za dva, za tři roky. Mm -hmm. Když nedojde ke zlomu, ono mm -hmm. k němu dojde, protože Ukrajině dochází silám. Tam prostě to, to... Vem si, že teď byla nedělní v podstatě přestávka, kdy se v podstatě nic nedělo. No, se začalo dít až teď. Samozřejmě se dělo. Došlo k dohodě o obilí, která byla podepsaná v Istanbulu. Došlo k odminování Oděsy. Ano, Ukrajinci si odminovali Oděsu, no. aby mohli vyvážet svoje obilí do Afriky. A hlavně Rusům se umožnilo vyvážet obilí do Afriky, protože Rusové jsou největší vývozce no. pšenice momentálně na světě. Takže... Rusům přes všechny sankce, kdy mají pomalu zakázano i dechat, tak se umožnil vstup právě na oceány a s tím, že můžou do afrických přístavů. No to ano, ano, ano. Další... Jinak by tam byl Hladomor. Jinak by byl v Africe Hladomor, a ty sankce jsou takové, že ruský plavidla nesmějí v podstatě mimo ruské vysosné vody. Jo? O tom se taky nemluví. Takže oni tím tou dohodou byli vlastně puštěni ty, ty lodi do, do té Aliky. Mm, mm, mm. Takže to, to jsou prostě věci, ke kterým teď prochází. Takže může to být 2.4, může to být dva tři. Jo? Já jsem schválně řekl rok 2.5, protože to i když půjdou pěšky a půjdou tímhletím pomalým způsobem, tak tam do toho Lvova dojdou. A oni půjdou až do Lvova. To, v podstatě ty karty jsou rozdaný tak, ty procesy jsou rozjetý takovým způsobem, že aby k tomu nedošlo, muselo by dojít k jaderné válce, k velké válce. Snad k tomu nedojde. A velkou válku si na to nemůže dovolit, hmm. protože na to nemá. Hmm. Hmm. No? E, tak přišla nám první odpověď na tvůj hledánku. Napsala nám Alena Opočenská. Samozřejmě s velmi správně. Libuše a bedřík smetana. Takže děkujeme, že jste se na to vzpomněli. A e, já se teď ještě zeptám na druhou otázku, která mě teda velice trápí. E, Ivane, co říkáš na to, že ministr vnitra Rakušan, mm -hmm. e, v podstatě šéf partaje, která je prolezla mafiány, vyměnili se tam vedení, radši tam dali úplně neznámý lidi ale on, hlavní šéf, který ovšem věděl, tak tam je, tak ten dělá teď reorganizaci policie. Udělal a vytvořil oddíl takzvaný TEC, psáno TEC, protože to je proti terorismu, proti extrémismu jednotka a kyberzločinu, psáno anglicky C. V podstatě to je politická policie. Jak se na to díváš? Na vytvoření tohoto útvaru, který by měl od září začít pronásledovat lidi, kteří si dovolí říkat pravdu? No, řekl bych, že naše společná známá, hmm. paní Pálfiová, buď přejde do tohoto nového úřadu a v podstatě se nic nezmění, zůstaneme ve styku, tak jak momentálně jsme. Anebo, Ať bychom nejradši nechtěli? A nebo. Tam bude někdo jiný a v podstatě si nás převezme. Hmm, hmm, jo? Protože Národní centrála boje proti organizovanému zločinu, která momentálně nás má v dva rozpracovaný, je přece jenom organizovaný zločin, je trošku něco jiného, než to, co my děláme. Než politický zločin. Než to, to tady už je to jednoznačně daný. dané. Hmm. ona už tady u nás v historii. Byla taková policie v českých zemích známá. Za Rakouska, URSK, to byla ta e, tajná složka. Brečnajdrová. Ano, ano <laughs> e, Potom, za první republiky, jsme měli vojenskou rozvědku a civilní rozvědku, ta no. proti občanům nešla. To byly normální, normální policajti, kteří bránili tuhle tu zem a potom přišel protektorát, no a Němci si proti lidem vybudovali Geheim stát, stát policaj. Což byla zase jenom politická policie. nepřipadá ti to, že pan Rakušan kopíruje z historie založení takového oddílu? No ono, tyhle ty reminiscence se samozřejmě nabízí, protože i pan předseda vlády má velmi úzké vztahy se sudovětovým německým no. Landsmannschaftem. Dokonce osobní kamarád m, Benta Poselta. Takže jako je možné, že nějaká inspirace odsud přišla. No. Tak jako to možné je. Jako. Samozřejmě otázkou je, jakým způsobem oni budou svoji práci prezentovat a hlavně, co budou nabízet svým klientům, které budou opečovávat, Protože Geheimer z policej nabízel pečku v palác a kilotinu. Trest smrti v naší zemi je zakázán, takže tyhle ty věci snad nebudou hnany až takhle do, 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 do extréma. Nicméně, dá se předpokládat různý vývoj. Já jsem měl například dva a půl měsíce ruzinského cezeného vzduchu. Uvidíme. Jakým způsobem tyhle ty lidi budou fungovat. Každopádně samozřejmě důsledkem činnosti této složky by mělo být sklidnění politické situace, to je česky řečeno zastrašení obyvatelstva. Ano. Ale na to, může to mít samozřejmě i pozitivní no, nějaké výstupy. Já jsem si dovolil tady ten jeden pozitivní výstup přinést. To je ta pohádka, co jsem napsal na, na různi uh, pro svoji vnučku. Tak jsem ukecal jednu... Jenom jmenuje se Oskřítkovi dobře. Ukecal jsem jednu paní učitelku, která umí malovat, protože uh, je sice pravda, že jsem obešel spoustu lidí, kteří si vážím a kteří jsou zdatní, co se týká grafického projevu, včetně Soni Zikmundovi, Nicméně, ta, ta, ta je chuděna přetížená, už jenom pečí o, o spolek. Takže, jo, tahle knížka by nikdy nevznikla, kdybych na ty různě nebyl. Ano, ano, ano. <laughs> no. Třeba tady jedna ta pohádka se jmenuje Radost. No, hezký. Dej, jako dej, děti musí být pozitivně motivovaný. Hmm. Když se nenaučíme vnímat krásu světa, krásu svého okolí, ať jsme v jakékoliv situaci, tak. Co ty děti potom budou vidět? V době národního obrození, kdy Češi byli u v podstatě zadupáváni do země, kdy každý hokinář ve nějakém městě se styděl mluvit česky a, a, a komolil tam Němčinu, kdy, kdy ta lepší společnost se snažila mluvit francouzsky a taky to neuměla většinou, tak pohádky pro obyčejné děti, obyčejných lidí, dali vzniknout té nádherné české tradici překrásných pohádek. Ano. Na rozdíl, vemte si jenom třeba Andrzéna nebo Grima, tak to jsou většinou pohádky hororové, kdežto české pohádky, ty byly dobrosrdečné a byly laskavé. A právě ta knížka, protože já jsem si to přečet, ty, ne tu knížku, ale jednotlivý ty, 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 ty pohádky, že jsme tady měli, tak ty jsou právě laskavé. Takže ano, tvoje vnučka může být šťastná, že má takového laskavého dědečka. <laughs> Děkuju. Tak a teď se podívám na další SMS-ku. Zdravím, skvělé muže a děkuji za úžasný pořad. Vzhledem k tomu, že jsem také zapomínala, chci vám doporučit rakitníkovou šťávu. Mě osobně pomohla, tak věřím, že to může pomoci i vám. Dnes si říkám, že by bylo lepší zapomínat. Přeji mnoho zdraví a sil, píše Lenka. Lenko, děkujeme a doufám, že nezapomeneme, jak se tak ne, rakitníková šťáva, já to tady nechám na ty sms -ce. Tak u mě to už je naprosto běžná věc, to je popsáno, je to fyziologické, to je popsáno, že lidi v mém věku zapomínají jména. Naštěstí, co se týče faktů, především historie a tak dále, tak na tím ještě hlava funguje. Tak jdeme, dám další otázku. Tak, tady jsou jenom nějaké odkazy, já nevím, to mi neposílejte, ty odkazy, protože to je, to je na nic. Hmm, něco do stejno, Českoslovna, no, my tady nemůžeme hledat odkazy nějaký, to je zbytečné. Tak, na letošní zimu přejmenovávám Petro Fialenka na Holodomira Morozova. Píše Dan z <laughs> No, vážení Ivane, co říkáš, prosím tebe, na to, že odborníci někteří, energetický, třeba pan Štěpán uh -huh. nebo, nebo ekonomové, pan Kovanda, už veřejně tvrdí, že tato zima, podzim a zima, že bude pro většinu českých, řekl bych středostavovských obyvatel naší republiky velmi těžká a vůbec si nedokáží představit, jak to budou přežívat nízkopříjmové rodiny a nízkopříjmoví občané. Ale tohle někoho nezajímá. Celý ten proces byl nastartován proto, aby lidi byli zbaveni majetku. A samozřejmě, člověk se majetku nezbaví dobrovolně z ničeho nic. Takže nejlépe, jak, se, jak získat majetek někoho druhého, někoho slabšího, je to, že se vyvolá inflace. Protože pokud tvůj biznis je založen na vysokých obrátkách, to znamená rychle příjmu, rychle videám tak jsi schopný v té inflaci nějakým způsobem se pohybovat a reagovat, tak aby ty příjmy byly větší než ty výdaje, které jsi schopný dávat. Člověk, který žije z normálního příjmu, protože ta inflace tlačí, tak je ožebračen a jeho příjmy jsou dotlačovány postupně, ale zpětně. Je tam, je tam prostě mezera, kterou musí vyleptat z něčeho jiného. Oni ty zvedání těch příjmů nikdy nekopírují tu inflaci. A I když ji budou kopírovat, tak se spoždění. A to, to spoždění je v podstatě to, co tam musíš dát od někud, nikoho nezajímá odkud. Jestli si pučíš, ukradneš ano. nebo kde to vemeš. Hmm. A to je právě ta mezera, která způsobí to, že mnoho lidí, kteří mají napnutý rozpočty, že tam nemají rezervu, tak to nepřelomějí a, a tam si prostě půjčej a půjčej si na takový úrok, který nebudou schopni splatit. A tím, že nebudou schopni splatit, tak bude jim obstavený příjem, bude jim sebráno všechno, co mají, to znamená bydlení, auta a další věci. No a budou ožebračení. A někdo to skoupí za takzvanou zbytkovou cenu. Za babku. Za babku. To je no. fantastický biznis z hlediska finančního. No, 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 no. Že je to nemorální, že je to nelidské, Zajímá to někoho? No, hm. Zajímá to ty lidi ale na ty, na ty se kašle. A mělo by to zajímat vládu, která je tak no. od toho, aby, aby chránila svůj národ, aby chránila lid své země, kterým byla zvolena a který má zastupovat. Pokud to nedělají, tak to není dobrá vláda. Není dobrá vláda. V první řadě paní Markéta Pekary prohlásila, že vláda tady není od toho, aby se starala o lidi, že má důležitější starosti, například válku na Ukrajině, to neříká, to dodávám já, že by se lidé měli postavit, postavit sami o sebe. Na to kontro, kontroval bývalý premiér Topolánek, který tvrdil, že si lidi, když nemají peníze, musí najít druhou a třetí práci. On sám, že má tři to znamená, on sedí ve třech správních radách, vlastní fotovoltaistickou energii, elektrárnu, kterou, se, kterou, prosadil. A která jo? je živená z dotací. A která je živená z dotací a bude nám něco vyprávět. Takže to je, je ta, věc. A třetí věc, která mě teda dojela, to se ptám, co ty na to říkáš, je, že pan premiér Fiala řekl, že pro vládu a pro český stát je mnohem důležitější odstřihnout se od všeho ruského, i když by to bolelo. A že lidé by se měli radši vzít dva svetry a topit, když nebude plyn a bude strašně drahej, na 15 stupňů. Já, vážení přátelé, jsem jednou v zimě tady ve studiu, protože jsme měli problémy s topením, tak jeden den jsem tady vysílal, tři hodiny jsem tady byl a měl jsem Ivané tady 19 stupňů a když jsem šel potom po schodek dolů, tak jsem měl úplně stuhlé ruce. Chtěl bych vidět, co budou dělat malé děti, co budou dělat starší lidi, když jim budou topit tím dálkovým vytápěním v těch, těch sídlištích na 15 stupňů. Jak to vidíš ty? Ty seš taky jeden z těch, který by tě mohlo postihnout. Já jsem na tom přímo odkázán, protože co se týká mého bydliště, byla provedena plná plynofikace, takže my jsme jednoznačně jak s teplou vodou, tak s topením závislí na plynové kotelně. Takže pokud nebude plyn, tak jsem mezi prvníma, který to odskáčí. No samozřejmě, že lidi začnou dostávat zápaly plic, Jo, to prostě se musí na zdravotním stavu obyvatelstva projevit. Mm, mm, mm. Mm. Já, se, já se, toho neobávám. Ale jako tyhle ty scénáře jako nechápu, proč no. jsou zviditelňováni, protože jako plynu je relativně dost. Plyn se se může dostat. Stačí otevřít Nord Stream 2? který je naplněn a čeká na to, až ano, se to, ano, ano. to... To jsou jenom všechno spekulace, které vyhánějí ceny nahoru a které zase mají v důsledku v první řadě zbídačení Evropy jako takové. A to nemluvím o tom, že na zasedání energetické rady si skoro všichni vy, vy, vybrečili nějakou výjimku, kromě České a Slovenské ano. republiky. Ano, je to tak. Jo? Španělsko, které je ve výrazně teplejším pásmu, tak má výrazně nižší kvóty na omezování než Česká republika. No tak kde to jsme? Rakousko má na, na určitých let, v o Maďarsku, to má na 15 let smlouvy za nízkou cenu, asi no, za 5,60. Stačí jenom. Ra, e, Německo má smlouvy, jenom my ne. No, no je, to, je to opravdu, já jsem zvědavý, jak to bude my. My teda jsme se zásobili dřevem a ještě koupíme radši dřevo, dokud bude. A snad tu živu nějak přežijeme, ale je mi opravdu je mi líto lidí, kteří jsou opravdu odkázáni. Ivane, zeptám se tě, četl jsem mail od jednoho člověka, který je na to taky závislý. A on říká: No tak udělám to, že vyrazím tabulku v okna, dám do toho plech, s vyvrtanou dírou a normálně si do paneláku vyvedu kam na, na dřevo nebo na tu paliva z, z, z okna ven, jako to bylo na Ukrajině, která tam ty. ty... Tak se to řešilo za války. A za války se to řešilo? Tak za druhé světové války, kdy sice všichni tady víme, že za druhé světové války v Rusku byli všichni v zemlankách ale jak si ty, ta velká průmyslová města, ty milionové aglomerace samozřejmě měly. Ale i tady v Československu to výtahy, tak bylo, no, Jo, no. Měly dálkové topení, no. které, když přišla válka, tak samozřejmě přestalo mm. fungovat. Jo, takže se to, ano, se to řešilo přesně tímhle tím způsobem, že se vys... sehnaly komínky, no? komínky, sehnala se někde kamínka mm. a spalovalo se všechno, co hořelo. No, ano, ano, teď se podívej, Leningrad, který byl, byla krutá zima, oblehaný, tak ten byl plný zeleně před válkou a po, potom tom obléhání, který trvalo tisíc tři dny, tisíc, tři dny, tak e, tam nebyl jediný strom. Hm? Ten jsem zvědav, jak to, jak to bude vypadat tady u nás. E, další SMSK. Dobrý večer, vážení. Neslyšel jsem první část k jeho hosta. Doposlechnu se záznamu. Potom jsme nemluvili, ale teď se k tomu dostaneme. Požár v Českém Švýcarsku se šíří. Myslím, že piloti vrtulníků, co byly dány Ukrajině, jsou špička a oni i jejich stroje, kdyby je měli, by zvládli pomoc při takovém požáru. Vrtulníky jsou fuč a chlapy, co s nimi létali, asi uzemění. A tady zaskakují Poláci, Slováci, Němci. Je to absurdistán. Co podle vás? Ptá se Jirka Spardubic. No, Jirko, je třeba pořádně poslouchat zprávy na nově primě a ČT, protože co se týká třeba té slavné slovenské pomoci, tak nám byla přislíbena s tím, že technika bude okamžitě dodána, až projde revizí. Hmm. To znamená, až bude všechno schořený. Takže až, až nebude co dodávat, jo? jinýma slovama, v podstatě nás poslali do teplej krajin, a si s tím vyřešíme, co chceme, aby jsme si uvědomili, jaká je momentálně soudržnost v rámci Evropské unie. Co se týká technického vybavení, ano, každý záchranný systém je postaven na nějakou pravděpodobnou havárii, na nějaký pravděpodobný No, případ. Případ, děkuju. V první řadě se využívají prostředky daného kraje, kde k tomu vzniklo. Když nestačí, posiluje se z dalších krajů. Co se týká legislativy a, objekt, a přípravy jak hasického záchranného sboru, tak i vůbec složek civilní obrany a, a integrovaného záchranného systému, máme to vypracované velmi dobře. Nemůžu proti tomu říct půl slova, mám to, mám to opravdu proštudovaný. Mm, mm. Je to dobře postavený. Problém je v něčem jiném. České Švýcarsko je, krajina, je chráněná krajiná oblast. To znamená, díky ekologickým aktivistům tam bylo zakázáno se o ten les starat. Když se o něčeho nestaráte... Tak samozřejmě se to stará samo o sebe. Příroda se sama o sebe stará tím, že když se navrší nějaký problém do nějaké určité stanovené meze, tak to řeší násilným způsobem. To jsou povodně, to jsou požáry. A tady se vytvářely podmínky pro to, aby požár vzniknul. Protože. Stromy, které popadaly, které byly uschlé, místo, aby se vyřezli, napadené, Místo, aby se vyřezali a no. otáhly. Pryč, tak se tam nechávaly. To znamená, leží tam spousta S proschlého, no. suchého dřeva, které by za normálních podmínek tam nebylo, kdyby se to postupně prostě odtáhlo a někdo se o to staral. Takže se tam vytvořily podmínky k tomu, že když dojde k průseru, tak ten průser bude velký. A ten průser velký je. Ten záchranný systém má nějaké kapacity, já věřím, že ty chlapi padají, s, jak se to řekne slušně, na ústa, na ústa děkuji, hmm. jo, že dělají první, poslední a smykám hmm. před nima. A zase nám tady do toho vstupuje politika. Můžou nám pomoct Němci? Můžou. Můžou nám pomoct Poláci? Můžou. Můžou Slováci? Můžou ale i jejich podmínky jsou nějakým způsobem omezené. Pokud jsme všechno poslali na východ, tak je samozřejmě, že toho máme méně. Pokud máme dostatek pilotů, můžou se tam střídat. Ty vrtulníky můžou lítat nepřetržitě. Pokud máme ne, dostatek... tam stali, že v noci nemůžou lítat. Pokud máme dostatek pilotů, pokud nemůžeme v noci létat. Jako z technických důvodů, ale proč? Pokud nemůžeme v noci létat, to znamená, že teď máme lidi, kteří nejsou vycvičeni mm. pro létání v noci, mm, mm, tak, tak, tak se zeptáme, proč nejsou vycvičeni pro létání v noci. No, protože to stojí peníze. Mm, jo, samozřejmě. Mm, mm. A možná, že i máme lidce, kteří jsou vycvičeni pro létání v noci, ale oni létají třeba někde jinde. Nelétají náhodou na Ukrajině? Jo, a to, to už řešíme jinou otázku. To byla jenom otázka do vzduchu. Nicméně, mm. máme tady v Evropě, Další státy, o kterých tvrdíme, že neexistují a kteří jsou vybaveni technikou, která je efektivnější než technika, kterou máme k dispozici my. Ať už jsou to spojené státy, anebo je to Rusko. BE-200 stačili by dva, který se tady během 12 hodin párkrát otočí ve vzduchu a je po problému. Ano, jsou to veliké obojživelné hasicí letadla, speciálně skonstruované na hasení lesní. Je, letadla, je podíván. pravda, že nevím, co by to udělalo s hladinou <coughs> řeky Labe, až by, když by tam párkrát nasáli vodu do, Pek svých bříšek, ale... Oni by mohli je zlítat na orlik. No, je to pravda, že ta vzálenost zase naše republika není tak rozsáhlá, aby, tak. nemohli to, takže by nějaká ta přehrada. V podstatě nad, nad, nad Ústeckým s se udržuje hladina, to, takže mm. jo, ty možnosti tady, jako technicky... To kousek na, na ten orlik, no, že jo? No. Technicky to jako problém není. Ale to, zase ale to tě tam jinak, e, můžou bojové vrtulníky sloužit jako hasicí vrtulníky, že, jenom tím, že se tam připne nějaký ten vak? Nebo jsou každý, to speciální? Každý, každý vrtulník je vybaven s, s venkovním závěsem. No. Je tam jenom otázka, jak ten bak otevřít. Mm, mm, jo? Mm. Jestli on má tenhle ten záchranný vrtulník čudlík namontovaný na palubní desce, takže ho tam připne, tam dá konektor do zdířky a ono to lítá. Tak ten vakt, když on si volně připne, tak může mít na venkovním nějakým dálkovým ovládání. Je to technický problém, který se dá řešit v rámci minut. Zistě, když ho to znamená, ktíšit. že i bojové vrtulníky to jsou, jsou, schop, jsou, jsou schopni to vozit. Ano. Další věc, která mě zhrazila, já jsem viděl že někteří lidé tam v okolí to nadali na, na internet, no a já jsem najednou viděl, že my máme dvě letadla, ty hasicí letadla, a oni tam byly byli vyfocený, a víš, to byly čes, český letadla, a víš, co to je za letadla? To jsou Anduly, ne? Starý Anduly. Jo? No, protože Andula je letadlo, která, které dokáže dostatečně pomalu létat, a je dostatečně přemotorováno, takže se dá zesížit. No a no, jinak je to velká tragédie, ten požár. A navíc, právě díky tomu, že, jak si říkal, ty ekologické aktivisti, tak je tam velká spousta suchého dříví, které se z, ty stromy zahynuli díky kůrovci. A to hoří jako hro. A už se, už se spekuluje o příčinách požáru a tam, tí, tam tí potentáti říkají, že to je pravděpodobně nezodpovědností kuřáka, který tam asi vodil cigaretu. No, tak možný to je? Je to možný, anebo taky je to docela možný tím, že tam byl někde nějaký střep, nějaký flašky, a na který se sluníčko. A posvítilo a při teplotách 35 stupňů moc, tomu, moc to nepotřebuje, sněta... aby to blaflo, ano. Takže jo? oni tam nemůžou teďka, no naštěstí praštická zbrána nepopraskala, nespadla. Ale chtěl bych vidět, jak najdou ten vehicle. teda. Já taky. <laughs> tak, máme tady telefonát, tak já ho vemu, jenom... Ale vy te, já to vždycky musíme doříct, tak zavolíte znova. Já vás vemu. Takže vemu teďka sms -ku. Dobrý večer, vážení. Jo, to už jsme tady četli, to je ten Jirka, tak já mu další sms -ku. Vážení pánové, dobrý večer. Velmi děkuji za dnešní vynikající pořad. Jsem šťastná, že můžeme opět slyšet pana hosta a modlím se za jeho osvobození. Eh, dotaz. Jaký má názor na čečenské jednotky Achmat? Děkuji, Zuzana. Teda jako Kadirova. Achmat Jsou z globálního hlediska jsou velmi důležité. Z jednoho jednoduchého důvodu. Protože na kievské straně jsou samozřejmě příslušníci islámského státu, to znamená muslimové. A v rámci džihádu, který může vyhlásit jakýkoliv muftí, což je v podstatě na naše podmínky převedeno jakýkoliv kněz, je možné začít vyvražďovat nemuslimy, to znamená křesťany i nevěřící děury, jako je náš pan Kapal takže by se to mohlo zvrhnout do náboženské války, islámu. A v tom okamžiku v podstatě každý, kdo je vyznavač islámu, by byl povinen zasahovat na straně kievského režimu. Tím, že Kadyrov tam posílá své jednotky, muslimské, muslimské a hmacila, tak tomu to v podstatě zabránil. Tak a máme tady telefonát, tak já ho vědím. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Menech, Východní Čechy. Já vás zdaň, jsem zdravím, jsem a moc zdravím vašeho hosta. A chtěl bych se ho zeptat, jestli viděl náhodou film od amerického režiséra Olivera Stouna Ukrajina v plamene. Je to výborný jako dokument, který vlastně popisuje celou historii vlastně ty Ukrajiny až zhruba tak po rok zhruba 2016. Myslím, že to je velice, jakoby, realisticky jako natočený vlastně jako dokument, ale pochybuju, že by byl na naší české televizi někdy vůbec hmm, dáván. Takže to jsem se chtěl zeptat, takže mějte se hezky a přeju večer. Díky, na naschle. Díky, Já na teda otázku. za sebe musím říct, že jsem ten film neviděl. Ale vím, že Oliver Stone natočil dokumenty a jednal s Vladimirem Putinem o tom a byl ve Spojených státech za to strašlivě dehonestován. Ano, proto... ale ten film jsem neviděl. Ten film jsem taky neviděl, jako pokud mm -hmm. existuje, a byl bych k dispozici na YouTube, rád se na něj podívám. Nicméně, jako moje angličtina je Chinglish, takže tam je důležitý. Jako rusky to dám, ale anglicky to nedám prostě. Jo, Takže pokud by to bylo s nějakýma titulkama nebo s něčím takovým, mm -hmm. tak bych se rád na to podíval. Protože vím, že Oliver Stone je. Člověk, který se snaží zachovat objektivní, ano, pohled, ano, jo? objektivní on tam, pohled. On tam ano. ani v tom filmu, co bylo o Putinovi, tak mu taky dával pěkný kapky, ale přestože měl takzvané otázky na tělo, tak mu nechával dostatek prostoru, aby on mohl svoji pozici vysvětlit. Máš pravdu, já jsem to viděl. On opravdu se snažil zachovat tady myslím, Oliver Stone, maximální objektivitu. Ano. Tak podíváme se na další sms -ku. <kým> Dobrý večer, pánové. No jestli budou umírat lidi kvůli nízké teplotě, tak je to přece ten plán e, vef kauze Švába na depopulaci planety. Vše podle plánu těchto zrůd. Není to, není čemu se divit. Nebo, otazníky, Posluchaš Lubomír. Tak nejdřív, Ivane, co... Jistě, no, ale... v podstatě ano, dá se to říct, že je to jeden z prvků, které je v souladu s letím plánem. Ono ne všechno, co ten plán obsahuje, musí být řízeno, protože to je samozřejmě koncepční plán, který vytvoří nějaké podmínky a oni tak potom budou to, to je v podstatě jako by samozpádem, takže ano, odpovídá to, je to v souladu s tímhletím, takže to bude určitě podporováno. Já jsem o tom, o tom... Zaprvé o schudnutí světa, plánovitém schudnutí světa, o tom, že se bude vyprovokovávat nějaká světová pandemie a o depopulaci lidí v rámci Nového plán... světového řádu hovořil před sedmi lety v pořadu. Když jsem si našel ty informace na většinou amerických webech, uh -huh. Eh, protože oni ty weby taky tam jako by dneska ty demokrati a eh, za toho, za toho Obamy to nebylo tak strašné, no a za Trumpa taky ne, až teď. A tehdy jsem byl označován za konspirátora, za blázna. Dneska se všechna ta, te, ty teze, které jsem tehdy tam uváděl, tak se dneska ukazují jako že pravdě. to nebyla konspirace, no. ale je to pravda. Ano, k depopulaci světa dochází i za pomocí pandemii a očkováním mRNA vakcínou. Tak máme tady telefon. Dobrý večer. Přeju hezký večer. Tady je Jura Stahy. Já jsem se jenom chtěl ohradit k tomu uh, lítání těch vrtulníků v noci, protože já si teda ještě pamatuju dobu, kdy na línském letišti vrtulníky lítali převážně v noci, prostě si rozvedli, si rozvedli ty své blikátka a no. trénovali se ty obrazce, obrazce jako v to. A kolikrát to lítalo, protože bože, že bylo třikrát v týdně jako lítání tehdejší rozhonový trati u té stíhací divize, tak ty vrtulníky kolikrát lítali až po skončení právě jakoby, toho normálního ano, lítání. těch stíhaček, ano. Stíhaček, tak se právě trénovalo a často v noci. A jediným, čím se nás to dotýkalo, že jsme prostě nechali puštěnou rl a oni si z toho výnosu jakoby, kontrolovali, jak oni umí ty jo, operace. jo, máte naprostou pravdu právě. Já, my jsme se smáli tomu, že pan Rakušan prohlásil, že ty vrtulníky v noci nelítají, protože to zkrátka technicky nejde. No, ono to, jde, vytv... ale musí mít na to vycvičený lidi. vycvičený svě... no, je... <laughs> no, vytví... lidi a ty světýlka si musí rozestavět no, po kraji. No. <laughs> <laughs> takže asi tak ale... Je. Takže... Takže to, ale ty světilka rozvezly běžně, běžně nějakým uazem. Takže no jistě, to, je, to, jistě ano. To, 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 prostě není nic, co by se nedalo no. řešit. Přeju hezký večer, nebudu zdržovat, protože za chvilku bude muset asi. No. Jo, já budu muset zase upalovat na večer. Tak jo, ještě jednou přeju hezký večer a nascháno. Nascháno. Tak jenom pán potvrdil to, co my jsme tady říkali. A já se podívám, jestli tady máme další SMS, protože budu muset končit no. přesně. Dobrý večer, pánové, ten film Ukrajina v ohni je na YouTube a slovenské titulky. Výborně. Takže píše paní Milena Šťastná, naše věrná posluchačka, takže děkujem a vemu ještě jeden telefonát a bude poslední, protože Ivan bude muset upalovat na večerku, protože kdyby to nestihl, tak by ho mohli zase zavřít uh -huh. do Einzliku. Dobrý večer. Dobrý večer. Ten Kadyrov dneska dostal od Putina řád Aleksandra Nevskýho. Dneska to psali, jo, děky za informaci, to jsem nevěděl, Aleksandr Něvský, to je jeden z nejvyšších řádů, ano. ano to je, je, to. je to na slovenském serveru News Front. Hmm, děkuju, děkuju. Naschle. na, skrán. na, na no. tak to je, to, to jsem nevěděl, to, že jo, že, že dostal to, že já jsem tam nekoukal na to, to bude určitě mít co ve zprávách, uh -huh. protože tato sleduje všechno. Ale každopádně, každopádně ta, ta, tragédie v tom Hřensku je zaviněná dvěma, a to je moje otázka, co na to říká, že dvěma způsoby. Za prvé, tím, že hospodáři nesměli dělat to, co by každý zva, normální hospodář dělal, a za druhý, že tam nebyla dostatečná, nasazený dostatečné síly že jich tolik nemáme. Už jsem to říkal, jako samozřejmě každý záchranný plán má určitou kama, kapacitu, určitou mes. A to, na, na, co ho nastavit, té je loterie. To by prostě je to tam člověk věští z křišťálový koule, jak bude velká potopa, jak může přijít velký rozsáhlý požár a další věci. Já bych v tomto případě záchranný systém, záchranné složky nepestoval. Já je nepeskuju. Uh, já je, dělají, já peskuju, co můžu. Já, já peskuju systém, ale co se týká. Jsou zách... Pardon, Ivane, hasičům, ty... já, se jim, já se jim obdivuju. A oni jim nepřidají. Přidají no to sami o, sobě. To není o penězích. Ne, to je... to je o technice. No, technika je o penězích. Ale tady je základní chyba, podle mě, v tom, že hospodář není hospodář. Jo, Jestli si někdo myslí, že chráněná krajina, oblast je oblast, kam nesmí vkročit ani noha, tak musí žít v Africe, v, hmm. v Jižní Americe, ale ne v Evropě. Tady veškeré lesy, které na území historické země koruny české jsou, veškeré lesy, veškeré polnosti jsou po staletí obhospodařovány. Děkuji. Schwarzenberg v minulém století měl spoustu lesníků, který ty, procházeli ty lesy a čistili je a právě nechávali babky, aby vynášely ty malý upadlé větvíšky suchý, aby neznečišťovali lesy. Kristepane, tohle to, co, co si tam vytvořili ty podmínky po ten požár, to je anarchie. Hmm, to, je, hmm. to je vyloženě důsledek toho, že o ten stát, o to prostředí se stát nebo ty složky, které by se měly starat, nestarají. Hlavně nevykáceli a neodstranili Such, suché suchy, stromy to samozřejmě. napadené kůrovcem. To, patří do, do, to je do toho do, hospodářství. Do toho hospodářství. Eh, Ivane, blíží se devátá, ty budeš muset razit. Děkuji, že jsi si nás udělal čas, s tebou to vždycky uteče jako voda, vždycky si vždycky, vždycky popovídáme. Děkuji našim posluchačům za pouzbuzování a za dotazy. No a já se s vámi ze studia loučím taky a Ivane, děkuji ještě jednou a přeji ti, ať ti to všechno dobře dopadne. Strašně moc děkuji. Ten vývoj, který je, nedokážu, co se mé osoby týče, nedokážu momentálně predikovat. To záleží, co se dovím příští týden mm -hmm. ve středu. Můžu skončit různě, let's kde. Nicméně, už proto jsem přinesl tu libuši. Uvědomme si, že patříme k nejstaršímu, k jednomu z nejstarších národů Evropy, k národu, který vždycky ctil právo, k národu, který dokázal bytostně vycítit, co je to pravda, jak je pravda důležitá pro rozvoj člověka a že bez lásky se nedá žít. A tak já vím, že už jsem trapný, pánové, ale buďte tak laskaví. Otočte se ke svým něžným polovičkám, obejměte je, polipte je, protože ačkoliv oni si o to neřeknou, tak na to čekají. Vím, že to není jednoduchý v každém případě, ale ta láska, láska nebeská je to, co nás drží. To je ta voda, co nás drží. Děkuju. Takže závěrečná slova Ivana Kratochvíla. Já se s vámi ze studia beta taky loučím a zítra budeme hovořit o geopolitice s profesorem Krejčím. O geopolitice týkající se války na Ukrajině. Takže doufám, že to bude taky pěkné povídání. Bude to od opravdového odborníka na politologii, protože ji celá léta přednáší na univerzitě. Ode mne ze studia, je to taky všechno a přeji vám dobrou noc.